Tak dobrý večer, já vás vítám ve Vysmátém Zajci, všichni mě asi znáte, jsem Karel Zvára, předseda Pražského krajského sdružení svobodných. A tady vedle mě stojí místopředseda strany, pan profesor Miloslav Bednář, který bude mít úvodní slovo k dnešní besedě. A já mu tímto předávám mikrofon. Děkuji, dámy a pánové, přeju vám dobrou chuť a děkuji za pozvání. Tak téma, které jsem si vybral, dal jsem tam takový vznešený název, Evropská unie jako politicko-filozofický a politický problém. Jde mi o to upozornit na to, jaké myšlenkové konstrukce, jaká tradice myšlenkových konstrukcí stála nakonec u zrodu toho útvaru, v kterém se nyní nacházíme a ke kterému převážně máme kritické výhrady, zcela oprávněné. Takže jaké to byly ty myšlenkové neboli tedy politicko-filozofické konstrukce, nebo obráceně nejdříve filozofické, pak politické, a jaké to má vlastně politické důsledky, co to znamená teď vlastně realizace těch konstrukcí pro Evropu, jak vlastně ty konstrukce způsobily tu současnou evropskou krizi, která není, se nedá omezit jenom na Evropu, má důsledky celosvětové, to je úplně zřejmé při propojenosti dnešního světa, jak po ekonomické informační stránce, tak je samozřejmě politické. Takže čím začít? Já bych začal vlastně poměrně ještě snad nedávnou dobou pro některé z nás s tou dobou komunismu, kdy si asi pamatujeme, jak se komunistická totalitní ideologie, která byla takovým vlastně důsledkem ideologie marxistické v praxi, jak se teď je to módní slovo prezentovala, jak o sobě mluvila a jak chtěla, abychom o ní mluvili my. Vtloukali nám to do hlavy, co jsou ty ideje. No a takovou základní jejich myšlenkou, spíše pseudomyšlenkou bylo, a dosud tedy je v těch totalitních komunistických režimech, že marxismus, leninismus je jediným světovým vědeckým názorem. Tedy světonázor, názor na smysl života a světa, pokud chceme, aby byl vědecký, tak to musí být ten marxismus-leninismus. Vše ostatní je nevědecké, buržoázní zaostalé a patří tedy, pokud se nezlikviduje, samo být zlikvidováno, tedy tak to dějinám má být pomoženo k pokroku. Čili myšlenka, že jaksi majitelé vědecké pravdy se staví nad jednotlivé občany a státy, a to proto, že tato jediná možná vědecká pravda je hybatelem dějin a způsobuje lidský pokrok, ať už si to lidé uvědomují nebo ne, a proto musí být, když tak tomu pokroku donuceně, když jim to ještě nedošlo, že to tak je. Takže to si někteří z nás, ti starší, což jsem bohužel já, dobře pamatují, jak vlastně ten totalitní teror sám sebe zdůvodňoval, že on je vlastně důsledkem toho jediného vědeckého názoru na svět. A teď jde o to, z čeho vlastně pochází vůbec takový nápad, že tak by se dala věda uplatňovat ve světě a ve vztahu k lidem, tak to de facto teroristicky. No, pokud tedy chceme skutečně jít k těm zdrojům této tradice, tak se musíme vlastně dostat, tak dá se říct, na počátek 17. století, kdy jeden
píše matematický myslitel, francouzský tedy, který, to je známý tedy, filozof René Descartes, jinak tedy latinsky přejmenovaný na Cartesia, Cartesius, jako pomenský byl Comenius pro svět, tak Descartes Cartesius, byl, vlastně se proslavil tím, že jeho obdiv, jeho naprosto nekritický obdiv k úspěchu jedné vědní disciplíny, které vlastně začaly ohromovat svět od 16. století, tedy matematické přírodovědy, tedy že to jeho ohromení úspěchy této vědy způsobilo, že došel k závěru, že princip matematické vypočitatelnosti vlastně je vrcholem lidského poznání, protože člověku umožňuje vlastnit a ovládat přírodu. Tedy přírodu v tom filozofickém smyslu jako celek všeho, co jest. Že je to princip matematické vypočitatelnosti. Ty úspěchy byly zjevné, můžeme vzpomenout na Kopernika, Galilea, Torricelliho a tak dále. A to pokračovalo tedy ten trend, který působil, přišel z mnoha objevy přes celé 17., 16., 17., 18. století a 19. rovněž, a ne 19. Je tomu tak vlastně dosud. I dosud jsme přesvědčeni o tom, že co je více vědecké, je více matematické, a co je méně vědecké, je méně matematické. To je vlastně důsledek tohoto Descartova názoru, který byl přesvědčen o tom, že člověk, který je schopen matematiky, což jsou v zásadě všichni lidé, už mají to správné školení, tak je de facto důsledku své takto založené činnosti pánem a vlastníkem přírody. Pánem a vlastníkem přírody, to jsou jeho slova. No, tento názor o nadřazenosti vědeckého poznání v této definici, v tomto vymezení jako věda rovná se matematická vypočitatelnost, ten nezůstal jenom tedy na úrovni nějakých filozofických pojednání, ale stal se vlastně takovou základní hybnou myšlenkou francouzského osvícenství, což bylo hnutí z první poloviny 18. století, které předcházelo první velmi radikální politický zvrat v Evropě, neboli francouzskou revoluci, se někdo říká velká francouzská revoluce, z roku 1789. Toto encyklopedistické hnutí těchto tedy učenců, kteří stáli u zrodu francouzské encyklopedie věd a umění, proto se nazývají také encyklopedisté, vlastně přišlo s takovým velmi radikálním názorem, který nezdíleli pouze oni, ale de facto měli i podporu si nejvyšších politických míst francouzského absolutismu v té době, tady toho 18. století, aby tu encyklopedii nemohli vydat. A ta myšlenka zněla, lidé, když jsou schopni vědy a vědu de facto definovali v té tradici kartesiánské, descartovské, lidé, když jsou schopni vědeckého poznání, tak již nejsou nesvéprávnými, nedospělými dětmi, jsou skutečně dospělými a svobodnými, protože dosáhli této úrovně poznání. A proto jim nemá co poručníkovat tedy nějaká státní církev, v Francii tedy katolická, král se šlechtou a jejich tedy královsko-šlechtická byrokracie, která velmi důsledně ovládala ten velmi rozlehlý francouzský stát, ale jsou vlastně pány sebe sama. To být pánem sebe sama, být svobodný, to není nová myšlenka, to je stará myšlenka již od starého Řecka, kde vznikla politika pojetí občanské individuální svobody, pojetí svobodného občana jako vrcholu
tedy lidství, ale definice svobody na základě vlastně možnosti vypočítávat svět a podle toho ho konstruovat a řídit a ovládat, a ne svět tedy v tom smyslu té vnější přírody, ale i ty druhé lidi, státy, společnosti. No, to bylo něco nového, tedy s čím, co byl vlastně důsledek toho Descartova ohromení výsledky matematické přírodovědy. A to encyklopedistické francouzské hnutí vlastně stálo u zrodu francouzské revoluce, která nikoli náhodou, když vycházela jaksi z tohoto hodně přehnaného přesvědčení, z této vlastně víry tehdejších intelektuálů, kteří ovládli francouzský parlament, tak nikoli náhodou se stala diktaturou parlamentu, nenastolila žádnou tedy rovnováhu kontrolu moci, jako už bylo tradičně v podstatě faktem ve Velké Británii a i tady ve Spojených státech. No a ta diktatura parlamentu pak se postupně zvrhávala podle toho, která parlamentní frakce se chopila moci v parlamentu, a skončilo to známým jakobínským terorem, prvním masovým terorem, který de facto hodně připomíná totalitní poměry. A ta myšlenka té vědeckosti, která vlastně stojí nad lidským rozhodováním, určuje, jaké rozhodování je správné a jaké ne. Vědeckosti v tom smyslu tedy schopnosti vše vypočítat, kterou tedy mají pouze někteří. No, to nezaujalo pouze revolucionáře ve Francii, to právě tak zaujalo předchozí garnituru té tedy vůdčí vládní byrokracie ve Francii, toho francouzského absolutismu, tedy královského, který pak byl vystřídán tedy revolucí, která jenom v podstatě dotáhla do důsledku tento názor, že vše je i proti vůli třeba i většiny lidí třeba dirigovat, určovat v zájmu jejich blaha, ať již si to přejí nebo ne, protože jsou tady ti, kteří tomu dobře rozumějí a jsou vybaveni tím správným vědeckým názorem. Tento vědecký názor se, údajně tedy vědecký názor, se promítl do pojetí práva, do pojetí vlastně právních vztahů a právní správy státu. A právě ve Francii vzniklo deduktivní pojetí práva jako systému, z kterého se systému zákonů, z kterého se odvozují další a další konkrétní zákony, které mají pokrýt veškerou realitu lidské společnosti právě tím systémově vědeckým přístupem, který se původně inspiroval tedy tím principem matematické vypočitatelnosti, ale pak už se tedy převedl do té právní podoby. Takže vlastně takto vzniklo kontinentální pojetí deduktivního práva, které z Francie přes Belgii přejala německá území, včetně Rakouska. Co to je to deduktivní právo? No tak to hezky vyjádřil před několika lety, myslím, pan Paroubek, stále ještě poslanec, kdy se objevil nějaký problém, který se začal diskutovat v parlamentu, tak Paroubek geniální tedy přišel s geniálním nápadem, přišel k mikrofonu a řekl, no musíme na to vymyslet zákon, musíme na to udělat zákon. Čili na vše, co je, mít zákon, ale zákon ve smyslu pozitivní normy, to znamená ne zákon v tom smyslu původního pojetí práva a zákona, třeba v římském právu, kde ten hlavní princip zákona a práva spočívá v tom, že zákon právo má nám říkat, kde je hranice, kterou už nesmíme přestoupit. Zatímco to pojetí práva jako pozitivní normy v tom deduktivním systému znamená, že se přímo říká, co lidé mají dělat. Důsledek třeba Evropské unie, jak má co vypadat, jaký výrobek a jak má vypadat úplně
vše, co lidé dělají a jak se chovají. Takže dá se říci, že tento přístup ke světu jako k objektu a tím i k lidem jako k objektu, které je třeba tímto způsobem dirigovat, stál v moderní době, pak už od 19. století, jak u zdroje, zdůrazňují, kontinentálního evropského liberalismu francouzsko-německého typu, nemluvím o anglosaském, kde se udržel tedy přístup svobody individua, tak stál u zrodu socialismu a tato síla tohoto přesvědčení hodně ovládla i křesťansko-demokratické strany, tedy u nás vlastně také lidovce. Dá se říci, že ty totalitní režimy, kterými se vyznačovala zejména druhá polovina, ale nejen druhá polovina 20. století a trvají dodnes, jsou takovým jaksi určitým extrémnějším dotažením tohoto principu, který je mnohem starší, vlastně pochází od Descartes. A přesně z tohoto principu pohledu na lidskou svobodu, kterou je třeba takto omezovat, dirigovat, aby se nám jaksi nevinkla, kdo jsou to my, kteří říkají nám, to jsem naznačil, jsou to ti majitelé té vědecké pravdy, kteří by neměli podléhat demokratickému zodpovídání za své činy, tak tento princip stál u zrodu myšlenek, které vyústily ve vznik Evropské unie po druhé světové válce. Takovým vzorovým a vlastně klíčovým otcem, zakladatelem tohoto typu evropské integrace oproti typu jinému, který v Evropě také existoval a který představoval T.G. Masaryk, Woodrow Wilson nebo Winston Churchill, tak ten typ, o kterém mluvím, má svého otce zakladatele, jímž je Jean Monnet. Jean Monnet, jméno tedy vlastně téměř jako jednoho francouzského malíře. A kdo to byl Jean Monnet? Ten, který vlastně způsobil to, v čem teď Evropa žije a čím trpí. Jean Monnet, který se narodil v roce 1888, byl původně se etabloval jako obchodník s koněkem, tedy francouz. Ale jeho kariéra strmá, tedy se začala uskutečňovat během první světové války, kdy se ujal obchodu vlastně velice klíčového pro vítězství spojenců v první světové válce, a tedy zajišťování zbrojních dodávek ze Spojených států do Evropy, tedy spojenců na Velké Británii, Francii, další. Byl v tom velice úspěšný a získal tím neocenitelné kontakty, které pak až do konce života zúručoval jak na obou stranách Atlantiku, tedy samozřejmě ve Spojených státech. Tak. A jak si za své zásluhy se stal po první světové válce vlastně takovým stálým klíčovým tajemníkem organizace, která v angličtině se jmenuje League of Nations, tedy Liga národů, u nás známá pod názvem Společnost národů, která se stala vlastně předchůdkyní dnešní Organizace spojených států před druhou světovou válkou. Ta myšlenka, že by se státy měly nějakým způsobem dohadovat spíše tedy ve prospěch podpory demokracie a mírového řešení problému, ta má svůj počátek u amerického prezidenta Woodrowa Wilsona, kterému se podařilo i po válce prosadit, protože to byly právě Spojené státy, kdo byl rozhodujícím vítězem první světové války, kdo rozhodoval o tom, jak Evropa bude po válce vypadat. Tak vznikla i ta Společnost národů, ale poté, krátce poté, v roce, koncem roku 1920, Woodrow Wilson prohrál své třetí tedy prezidentské volby, bylo tak, kde možno kandidovat víckrát než dvakrát v Spojených státech,
A ten hlavní argument proti němu zněl, že se Wilson více stará o svět než o Spojené státy. Tím začala vlastně ta era izolacionismu Spojených států z Evropy, která měla dost tragické důsledky. Ale Společnost národů vznikla a Jean Monnet se stal tedy tím předsedou, ale tím vlastně výkonným tajemníkem. No a on ve svých memoárech, ve svých vzpomínkách vzpomíná to na to, jak byl z toho nešťastný, čeho byl svědkem. On měl takovou základní obavu, jako více lidí v té době po první světové válce, aby se ta válka neopakovala. Aby až Německo se nějak zmátoří, nějakým způsobem dostane na nohy, aby znovu vlastně nedošlo k nějakému revanši a neopakoval se ten nemožný krvavý příběh té první světové války. A jemu tedy šlo, aby té Společnosti národů se pokud možno hladce tedy ty státy dohadovaly na nějakých společných postupech, ale hladké to samozřejmě nebylo. A Jean Monnet došel k závěru, že důvodem, proč vlastně ty dohody byly tak obtížně dosažitelné, byl fakt mnohosti států v Evropě. A podle Moneta je třeba tu mnohost států nahradit, jak on to říkal, vysokým úřadem. Vysokým úřadem, který by se postavil na ty až čtyřivé státy. Monnet, který v podstatě neměl žádné přílišné politické vzdělání, vůbec neuznával, že tam ta příčina může být někde jinde, té hrozby opakování války. Ne v tom, že je více států, ale v tom, že ty státy jsou jednak demokratické, jednak nedemokratické a že samotná existence demokratických států, svobodných občanů, je v zásadě životním ohrožením pro ty nedemokratické, protože je samotnou svojí podstatou, ty demokracie jsou v zásadě přitažlivé a lákavé svými úspěchy a svůj tedy pořád svobodou. To nebral v potaz, on došel k závěru, že bez vysokého úřadu to nejde. No a jako takový ostrašující příklad uvádí ve svých vzpomínkách chování britského zástupce ve Společnosti národů, kdy tento britský zástupce klimbal, ale zřejmě poslouchal, ale přitom klimbal, může nám to někoho připomínat, ve Společnosti národů. Ale musíme si uvědomit, že Velká Británie, tak to nebyly pouze britské ostrovy, to bylo britské impérium vlastně celosvětového rozsahu. A když se mělo hlasovat, tak většinou zpravidla to bylo tak, jak popisuje Jean Monnet, že on se probral z té dřímoty a řekl, vláda jeho veličenstva je proti a opět ustup. A toho tak rozčilovalo, že si řekl, to nemůže řešit nic jiného, než ten vysoký úřad, jestli to byl ten jeho závěr. A takže, jak to dopadlo, víme, oprávněně se dá polemizovat s tím, že zda skutečně je tomu tak, že mnoho států znamená válku v Evropě. Sám si myslím, že to je velmi chybné krátké myšlenkové spojení. Po druhé světové válce Jean Monnet se stal ve Francii předsedou plánovací komise, která měla na starosti obnovu průmyslu zničeného, poničeného toho válku. No a to byl pro něj vlastně, on z té plánovací komise udělal takový prototyp toho vysokého úřadu. On skutečně svojí autoritou způsobil, že co řekla ta komise, to ta vláda odkývala, ta komise byla nad vládou, no a on byl ten vrchní komisař. Nikoli náhodou tedy v roce 57 se ta nejdůležitější instituce Evropské unie, která jako jediná má právo zákonodárné iniciativy, jmenuje Evropská komise. Ale to trochu předbíhá. A Jean Monnet, po tom, co skončila práce té komise, sepsal takové memorandum zatím pro sebe o tom, které se týkalo toho, jak dát dohromady ty evropské státy, alespoň té západnější Evropě, že ta východnější už byla pod vládou sovětského komunistického totalitního režimu, jak je dát dohromady právě v tom smyslu nadřazenosti toho vysokého úřadu.
No a sepsal prostě takový plán, že by bylo dobré a v podstatě asi přitažlivé to postavit na vysokém úřadu, který by dohlížel nad klíčovým průmyslem pro vedení válek, což byl průmysl uhlí a ocele. A tak vznikl jeho projekt Evropského společenství uhlí a ocely, kde klíčovou měla být instituce, kterou nazval Vysoký úřad nad vládami, které se zabývají produkcí a distribucí uhlí a ocele. No, ale takový trošku problém záhrad byl v tom, že on byl tehdy bez funkce, Ježíše Jean Monnet. Ale dobře se znal s jedním před válkou proslulým Mnichovanem, který určitou shodou okolností dostal generální pardon od generála de Gaulle po druhé světové válce, francouzským předválečným poslancem Robertem Schumannem, který potom nejdříve na něj byl vydán zatýkač, protože vlastně se choval spíše peténovsky než odbojářsky, ale pak dostal takový generální pardon od de Gaulle a stal se poslancem a stal se potom velmi brzy ministrem zahraničí Francie. Čili v roce 1950 ministrem zahraničí Francouzské republiky byl Robert Schuman, kterém ho požádal o schůzku Jean Monnet, který už se s ním předtím znal dobře, a předložil mu to své memorandum, že tak by měl vypadat ten zároveň, jak se v memorandu píše, Evropské federace. Čili je zřejmé, že ten vysoký úřad nad těmito průmysly měl v podstatě být s takovým startovacím bodem pro další pohyb evropské integrace směrem k Evropské federaci. To je slovo Evropská federace, to sousloví se tam vyskytuje dvakrát, slovo demokracie ani jednou. A vlastně ten cíl je jasně politický, politická federace. Tedy. No, Schumannovi se to velice líbilo a on mu řekl, ale problém je, že já teď nemám tu funkci, jsi ministr zahraničí, co abys to podepsal. Ano, on to podepsal, takže od té doby existuje Schumannovo memorandum, na kterém tady nenapsal Schumann ani čárku, ale velmi se s ním ztotožnil a od té doby, kdy bylo zveřejněno Schumannovo memorandum 9. května 1950, se slaví Den Evropy, neboli Schumannův den. Takže tak to bylo a Evropské společenství uhlí a ocely vzniklo poté Pařížskou smlouvou v roce 1951. V podstatě zárodek vývoje, jehož důsledky nyní zažíváme v budově krize společné evropské měny, která je vlastně páteří toho projektu, jak se dále vyvíjel. Co se týče té hlavní politické charakteristiky, chci říci, že Jean Monnet zdůrazňoval, že začátek konce jeho projektu a jeho uskutečňování je vůbec začít diskutovat o nějakých alternativách. Že je možné evropskou jednotu nebo evropské určité spojování nebo kooperaci vzít z úplně jiného konce. Ne z toho konce nějakých tedy vysokých úřadů a rozhodování spíše za zavřenými dveřmi, tedy o svobodných občanech, bez svobodných občanů. Pokud někdo přijde s tímto názorem a tento názor naprosto zdomácněl dodnes v hlavním proudu Evropské unie, Jean Monnet zemřel v roce 79, tak to znamená, že likviduje politiku. Politika jako taková je doménou, prostorem svobodných občanů, kde spolu soutěží různé názory, spojují se spolu lidé jako zastánci těch nebo o něch názorů a platí v zásadě, má platit síla argumentu, přesvědčování těch druhých o alternativních možných přístupech k tomu a řešení problémů, které se týkají jaksi celku společnosti, čili státu v tom hlavně rozhodovacím smyslu demokratického rázu, demokratického charakteru. Takže dá se říci, že politicky se politickým důsledkem této Monnetovy zásady, že nesmí se ani diskutovat v tom smyslu, že by se dali předložit nějaké alternativní projekty, je fakt, o tom mě jednou informoval kolega Payne, Jiří Payne,
že jednou slyšel v Evropském parlamentu nebo komise, tam byl tomhletom v té vrcholné instituci na návštěvě, že se tam chlubil ten, kdo jim vykládal o té instituci, že to je úžasné, že tam už je překonána myšlenka, že by měla existovat opozice, politická opozice. To už je dávno za námi, takže my jsme mnohem pokrokovější. Takže takhle jsem se snažil načrtnout ten hlavní filozoficko-politický a politický problém Evropské unie. A tím bych skončil a jsem rád, že jste to vydrželi a těším se na vaše reakce.